Portál Infovojna uveřejnil dne 5.5.2024 článek pod názvem Rusko se postavilo proti gigabance GP Morgan, která je páteří západního finančního systému. Pokud se Putin rozhodne znárodnit Ruskou centrální banku, vyhlásí válku nejvlivnějším rodinným klanům na světě, které vlastní i americký FED. Americký podnikatel a bankéř John Piermont Morgan, po kterém je banka pojmenovaná, byl jedním ze zakladatelů amerického Fedu v roce 1913. Právě v jeho domě se sešli nejvlivnější finančníci, aby Federální rezervní systém FED, což je soustava, vícero bank a souvisejících institucí, spolutvořících Centrální banku USA, vytvořili. Pravděpodobně každý z vás slyšel, že naše centrální banka, stejně jako všechny banky světa v unipolárním americkém světě, který vznikl v roce 1991, pracuje v zájmu federálního rezervního systému USA, Fedu. Fed je tak říkajíc americká centrální banka, která tiskne dolary. Vše je zde logické. Dolar je hlavní světovou měnou, což znamená, že všechny banky musí dodržovat pravidla jeho tvůrce. Když tedy slyšíme tuto informaci, napadne mnoho lidí otázka: co brání Putinovi znárodit Ruskou centrální banku? Poslat tento americký Fed někam daleko a donutit centrální banku pracovat v zájmu Ruska? Na tuto otázku již odpovědělo mnoho odborníků, například historik. Andrej Fursov uvedl, že, cituji, pokud se o to Putin pokusí, tedy znárodnit Ruskou centrální banku, vyhlásí válku nejvlivnějším rodinným klanům na světě, které vlastní americký FED. Profesor Fursov říká, znárodnění centrální banky je válkou Ruska s 20 rodinami, které vládnou světu. Profesor Katasonov pokud se Putin pokusí transformovat centrální banku a udělat z devizové rady skutečnou banku, která se zabývá refinancováním a refinancování jde do reálného sektoru ekonomiky, ujišťuji vás, že následně mohou vypuknout takové majdany, že z toho bude spoustu lidí brnět hlava. Ačkoliv jsem tedy tématu pánů peněz, Věnoval mnoho otázek, pro ty, kterým tyto otázky unikly, je stručně připomenu. Hlavní světovou měnou je americký dolar. Za tuto měnu si téměř ve všech zemích můžete koupit prakticky cokoliv. Nejvíce zarážející přitom je, že právě tento dolar tiskne soukromá instituce, Federální rezervní systém USA, a to bez omezení. Tedy tato instituce nemá žádná omezení. Samozřejmě, i když je americký FED soukromou institucí, velmi úzce spolupracuje s vládou USA. Existuje mezi nimi jakási symbioza. Stát USA tiskne takzvané dluhopisy a americký FED tiskne dolary a nakupuje tyto v uvozovkách cené papíry. Tak se mimo jiné do amerického rozpočtu dostávají prostředky na války a údržbu vlastního státu. Vyrábějí papír, za který se vysává skutečné bohatství z celého světa. Příběh tohoto velkého světového podvodu jsem popsal, jak říká autor, v jednom ze svých dřívějších vydání. Určitě si ho přečtěte tak jsem v něm mimo jiné na základě prací autoritativních badatelů, jako jsou Robert Kirby a Eustas Mullins, uvedl konkrétní jména těch, kteří vlastní americký FED. Ano, jak už řekl Fursov, jedná se o rodinné klany. Šifové, Vadburkové, Límanové, Mojžíšové, Morganové, Rothschildové, Rockefellerové, Samozřejmě, a někteří další. Ti však nejsou přímými akcionáři amerického Fedu, abych tak řekl. Vlastní jej prostřednictvím jimi ovládaných největších světových bank. To je v zásadě uvedeno i na oficiálních internetových stránkách Fedu, ale s takovou podivnou formulací komerční banky. Které jsou členy Federálního rezervního systému, drží akcie na rezervní banky svého okresu. To znamená, že americký Fed je veřejně obchodovatelná instituce a akcionáři jsou velké soukromé banky. Dále však upozorňuje na to, že údajně vlastnit akcie rezervní banky je něco zcela jiného než vlastnit akcie soukromé společnosti. Rezervní banky Nepodnikají proto, aby dosahovali zisku. V zásadě může být pravda, že ti, kdo vlastní americký Fed, nepracují pro zisk, ale kvůli moci. Peníze mají tak jako tak obrovské množství peněz, které si mohou sami natisknout v libovolné množství biliony dolarů. Mimochodem, tito lidé vlastní společnost, která vytváří to, Kvůli čemu jsou zakládány ostatní největší společnosti na světě, peníze. Nyní se dostaneme k faktům. Takže dříve bylo zdůrazněno, že americký federální rezervní systém nakupuje dluhopisy od americké vlády, a tak se v americkém rozpočtu objeví peníze. Nyní je zde příběh o tom, jak se peníze objevují v samotných rodinných klanech vlastnících americký FED? V roce 2011 byl poprvé v historii FEDu proveden audit. To je, tato organizace byla zkontrolována americkými úřady. Tato událost se stala možnou díky finanční krizi z roku 2008. Nejzajímavější je, že audit odhalil, že americký FED právě vytiskl a rozdělil, Největším světovým bankám přes 16 bilionů dolarů za nic. A to nejsou úvěrové prostředky. To znamená, že americká centrální banka, tak říkajíc v tichosti, přijímá a rozděluje 16 bilionů dolarů největším světovým bankám to je trojnásobek ročního rozpočtu USA na tyto roky. Většinou se jedná o americké banky. Ale jsou zde i banky v Anglii, Švýcarsku, Německu, Francii a Belgii. Tento audit tedy potvrdil šetření výzkumníků Kirbyho a Mulinse, že Fed je vlastněn již dříve uvedenými rodinnými klany. Jak celkově obrázek vypadá? Držiteli akcí amerického Fedu jsou právě tyto banky a tyto banky vlastní rodinné klany jako Rothschildové a Rockefellerové. A když potřebují peníze pro své potřeby, řeknou Fedu, aby natiskl další peníze. Přesně to ukázal audit amerického Fedu. Výsledky auditu jsou veřejně přístupné. A teď jsme zase tam, kde jsme začali uznárodnění Centrální banky Ruska. Co to znamená znárodnit Centrální banku? Znamená to přímý úder americkému Fedu. To je zničení tohoto v uvozovkách kamene mudrců, který vlastní nejvlivnější rodinné klany světa. A ty přirozeně vrhnou všechny své síly, aby si tuto pozici zachovali. Proto Putin jedná opatrně. Je vidět, že než začne jednat, vždy se snaží vyjednávat. Západní elita však již není schopna vyjednávat, protože zhroucení jejího systému je nevyhnutelnou objektivní událostí. Nic není věčné, dolarový systém se blíží ke svému konci. A ti, kdo si užívali výhod tohoto systému, nyní prožívají jakousi agonii kvůli neochotě něco změnit. Stávají se ve svém jednání neadekvátními, ztrácejí svou moc a Dřívější moc a Rusko této situace jednoduše využívá. Proto považuje rozhodnutí Ruska zmrazit aktiva největší západní banky za příznačné. Ano, Rusko se postavilo proti nejvlivnější mocnosti, největší bance kolektivního západu, která je přirozeně jedním ze zakladatelů amerického Fedu. Obecně platí, že GP Morgan. Po němž je banka pojmenována, byl také jedním ze zakladatelů amerického Fedu v roce 1913. Právě v jeho domě se sešli nejvlivnější finančníci, aby Fed USA vytvořili. Mimochodem, zde je to, co o tomto setkání napsal Charles Forbes, zakladatel časopisu Forbes. Představte si skupinu největších bankéřů země. Jak se pod rouškou noci plíží z New Yorku v osobním vlaku a plíží se stovky mil na jich, aby se dostali k tajemnému obchodu. Plíží se na ostrov, kde není nikdo jiný než služebnictvo a žijí tam celý týden v tak přísném utajení, že se nikdo z nich nikdy neosloví jménem, aby je služebnictvo nepoznalo. A neřeklo světu o této nejpodivnější a nejtajnější výpravě v dějinách amerického finančnictví. A to vše se odehrávalo v domě amerického oligarchy J.P. Morgana, potomka pirátské dynastie. Mimochodem, J.P. Morgan vlastnil i slavný Titanic. A existuje zajímavá konspirační teorie že ten byl záměrně potopen s těmi lidmi na palubě, kteří mohli zabránit vzniku této organizace, tedy Fedu. Takže pokud jde o zmrazení aktiv největší západní banky, je to samozřejmě reakce na zmrazení našich aktiv západem. To znamená, že nejdříve západ zmrazil ruská aktiva a Rusko zmrazilo aktiva jejich banky. Přesto je banka J.P. Morgan pobouřena postupem Ruska a jeho banky VTB, která jej iniciovala. Na VTB je dokonce podána žaloba a soud by podle tvrzení západní banky měl proběhnout v New Yorku. Pokud se vám zdá necelá půl miliarda dolarů zablokovaná Ruskem nepoměrně nízká vůči cirka třem stovkám miliard, které koza zablokoval a chystá se Rusku ukrást, pak vězte, že to jednak není vše, o co v Rusku koza přijde, ale hlavně jde o princip. Obecně totiž situace vypadá tak, jako když se podřízený postaví proti svému šéfovi a mimochodem je pravda, že posledních 30 let bylo Rusko součástí západního impéria, jakousi periferií, neokolonií, a vždy mu bylo podřízeno. Z řad ruské elity z tohoto břehu byly jmenováni si přihlížitelé. Nejprve to byl Anatolij Čubajs, bývalý šéf ruské privatizace a místopředseda vlády, nyní uprchlí do zahraničí. Poznámka překladatele. A po něm. German Gref, dlouholetý šéf největší ruské banky Sberbank. Ale přátelé, časy se mění, stará pravidla už přestávají fungovat, systém se hroutí. A v této pozici však, jako vždy v historii, začíná Rusko posilovat. Tolik celý článek.